of resurrection. Majáles je slavnost zmrtvých vstání. The resurrection is the resurrection of joy. Zmrtvých vstání v radosti. Teď říct teda co? No to jsme u toho rozumí, kdy teda musíme zebrat jedno a říct teda kluci, kdy tam tohle bylo lepší. A to nedokážeme. Koupojte Majálesovou mladoprostu Majáles 65 poprvé v Praze. Alea jacta est. posedlá tmou. Krajina posedlá tmou. Chceme vidět vaše činy se sedláčkem na celiny. Krajina posedlá tmou. Krajina posedlá tmou. Vzpomínky. Byli jsme před pomníkem, budeme i po něm. Krajina posedlá tmou. Krajina posedlá tmou. Nevažte se, vám se nic nestane. Ekonomům vyšší platy, hospodářství bez záplaty. Na Jarošově průvodu 1965. Vysokých škol zdraví své Pražany a zvojí do parku kultury. Jako ryba ve vodě. Kdo se mračí na chodníku, potřebuje převalit. Hajku, háječku, hajku zelený. Hajku, háječku, hajku zelený na mě. Velmi těžko
vyjádřit se k tomu, no zatím nevidím v tom žádnou závadu. Já děkuji našim nejmladším a prosím o potlesk pro těchto 5 nadaných hochů. A nyní vás seznámím kandidáty na krále Majáles. První kandidát. Kandidát stavební fakulty František Sedláček. Jako druhý, prosím. Zástupce kandidáta Vysoké školy zemědělské Stanley Zázvorkové, její ministerský předseda Knížek. Když zazní volání pořadí třetí divokých husí, těžko se ubrání, mé srdce tuláka, dálka mě přiláká a já jít musím, kam zní to volání. a soušky, ať už máte jednoho císaře na krku, rozhodli jste si zvolit si dneska nového uzurpátora. A proto já jsem opustil ulitu nezájmu, kolem které bouřil radostný život pracujících a kde jsem hníval, infikován západní pakulturou, abych vám nabídl své služby. Protože vidím, že nemáte další zájem, nebudu tyto hesla rozebírat a ukončím svůj projev. Za případného zvolení vám rozeberu svůj program. Hodím chléb a hry, jako v starém Římě. Slíbím mu bezduznost a veselost tak, jak se sluší na Majáles. To je moje trůní řeč. Asia Majáles, Asia Majáles, Asia Majáles. Králem Majáles je zvolen Allen Ginsberg. Ať je král!